Krásný den všem divákům i našim posluchačům. Právě teď vás zdraví Petr Kopčil a můj milý host Martin Sedláček ze společnosti Manz. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. O Manz bychom si mohli povídat hodiny. A vlastně proč mohli, když můžem a budem. Ovšem postupně. Tak abych vám pana Sedláčka představil a zároveň i jeho kolegy a všechno, co se odehrává v této firmě už dneska téměř s 30letou historií. Je to tak? Je to tak. Přesně 28,5 let. Ale aby jsme začali tam, kde to vlastně všechno začalo. A to je od toho, kdy vy jste byl ještě malý kluk, pneumatiky jste ještě neúplně znal, k čemu jsou dobré. Samozřejmě, viděl jsem je na autě tatínkova auta. Aha. A pojďme se ale mrknout opravdu na to, co vás jako kluka nejvíc bavilo a formovalo, než se z vás stal ten odborník, ten profík. Jasně. Já jsem původem narozený na Vsetíně, čili já jsem takový čistý valach a vždycky mě bavilo, protože jsem měl fyzické proporce, vysoký štíhly, za prvé sportovat, takže já mám dětství spojené vlastně se sportem a se školou. Měl jsem nějaké zdravotní problémy, časté záněty středního ucha, takže jsem hodně chyběl a musel jsem hodně dohánět. Takže jsem ale v 8 letech začal hrát hokej a od té doby jsem až do 21 hrál hokej. A takže v dětství mám spojené samozřejmě s rodinou a se školou, kde jsem vlastně od té 5. třídy, kdy se všechny ty zdravotní problémy nějak vyřešily, tak se školou a tehdy mě zajímal opravdu jenom škola a sport. Nic jiného mě nezajímalo. Mm-hmm. Ta otázka teďka bude velmi logická, byť je osobní. Bydleli jste v rodinném domku nebo v tehdejším Vsetíně, jestli to bylo přímo ve městě Vsetín, už v paneláku, činžáku? Ne, bylo to v činžáku, ale již v té době tatínek se dali dohromady několik tatínků a postavili si bytový dům, asi kde je 28 bytů, ale své pomocí, takže bydlel jsem v bytě, ale velkém luxusním bytě s 2 garážema, se sklepama, takže bydlel jsem v bytě. Ta otázka je právě proto, jestli vás už v dětství někde obklopovalo, byť jste to možná nevnímal napřímo, nějaká zemědělská technika, nebo stroje s velkýma pneumatikama. Moje maminka pochází tady z Hané, z Roštína u Kroměříže a ti měli velký statek. Takže kde jsme často jezdili, a tam jsem přičichl jako k zemědělství, ne vyloženě, že bych musel chodit na pole, to ne, ale měli statek s veškerým zvířectvem, které k tomu patří, to znamená koně, krávy, husy, slepice, samozřejmě pes, kočka, to tam bylo běžné a prasata, takže jsme třeba 2krát za rok byli na zabíjačce a vlastně dětství mám mimo jiné spojené taky tady s tím vztahem k přírodě, ke zvířatům. Vždycky jsem měl rád teda zvířata. Mm-hmm. No a když bychom ještě chvilinku zůstali u té, řekněme, zemědělské techniky, tak u té maminky na tom statku, vzpomenete si, že by tam měli třeba už tehdy nějakou takovou velkou techniku s velkýma pneumatikama? Bohužel tam neměli velkou techniku, protože ještě maminka moje tam mi vždycky říkala, že než byly povinnosti, to znamená, než šli do školy, tak ještě museli dát zvířata, že měli koně a za koně měli různé přívěsy na orání a vozy takhle, takže techniku tam tehdy ještě neměli. Nicméně, jak jsem postupem začal, mě bavila chemie vždycky, už na základní škole. Měli jsme velice hodnou paní učitelku, a takže já jsem dostal vztah k chemii už na základní škole. Bavila mě vždycky, kromě matematiky a geometrie, mě nejvíc bavila potom chemie. Takže tam byl asi ten vztah k tomu, že vlastně mám blízko i k pneumatikám, což je taky chemický průmysl. Mm-hmm. A tam směřuje moje další otázka. A co takové vzory? Protože když se budeme bavit o pneumatikách, tak zvlášť potom ve Zlíně nesmíme vynechat jméno Baťa. Ať Tomáš nebo Jan, protože ty pneumatiky tam byly, dokonce i jízdní kola. Samozřejmě. Baťa byl vždycky vzorem všech. Ať už to byl pneumatikář, nebo obuvník, nebo podnikatel obecně, protože Zlín byl vždycky spojovaný s Baťou a zvlášť po revoluci
Vlastně Baťa byl doslova do písmene modla všech, od kterého se všichni, a myslím si, že do dneška se můžou učit, zvlášť tomu přístupu k podnikání, ale i k lidem, jak se staral o zaměstnance, jak podnikal, jak přemýšlel a tak dál. Čili Baťa vlastně v roce 1932 tady začal vyrábět první pneumatiky ještě ve Zlínském závodě, že pak se vlastně v roce 1972 postavila pneumatikárna v Otrokovicích, tehdy vlastně ještě Rudý Říjen, a to je vlastně můj přesun ze Vsetína do Zlína nebo do Otrokovic. A k tomu se ještě později dostaneme, ale ten Baťa přece jenom je takový jako velký vzor, vysoká meta. Já bych se vrátil zpátky ještě do vaší rodiny. Jestli jste tam měl takový svůj malinkatý vzor, ale pro vás velký vzor, třeba jak podnikat, nebo jak vůbec pracovat a myslet, jak žít. Tak ono to bylo, můj tatínek pochází z rodiny tady ze Zlína, takže už jeho tatínek, to znamená můj dědeček, byl u Baťu mistrem a tam vždycky se razila důslednost, poctivost, prostě otevřenost. A i můj tatínek, si pamatuju jeho slova, vždycky zní to opravdu jako klišé, ale já to dneska už ve svém věku a téměř po 30 letech podnikání vím, že to je pravda, že to není klišé, s poctivostí nejdál dojdeš. A pod toho se opravdu řídím a myslím si, že i naši zákazníci nebo i dodavatele to ví, že na moji firmu se vždycky můžou spolehnout. A to bylo pro mě krédo, které jsem si vzal jak od Baťů, tak potom i na vysoké škole, kde jsem měl učitele různé, kteří tuhle vlastnost, kromě ještě i druhá věc je absolutní spolehlivost. Takže to byly takové dvě věci, kde mě vlastně baťovský přístup přirostl k srdci, protože jsem otevřený člověk, nehodlám nic zatajovat nebo skrývat, je mi to až protivné, takže tak, jak Baťa komunikoval jak s ředitelem, tak s dělníkem úplně stejně, prostě každý má svoji roli, jak ve společnosti, tak ve firmě a každý si zaslouží respekt. Já to takhle beru taky a jako jedno z poslání toho baťovského přístupu a to mě i děda takový byl, i můj tatínek. Co z vás rodiče chtěli mít? No, rodiče chtěli mít, jenom vzpomenu, že měl jsem krásné dětství, což jenom vzpomenu přístup. Moji rodiče už jsou víc než 60 let spolu. Z toho vyplývá, jaký mají spolu vztah i k nám, dětem, a že jsem měl krásné dětství a chtěli se mě mít samozřejmě, byli jsme s bráchou relativně dobře vychovaní a dařilo se nám i ve škole, měli jsme oba dva samé jedničky na základní škole, takže mě osobně bavila, protože mě bavila geometrie a matematika, a chemie, tak jsem chtěl být konstruktérem původně. Takže jsem chtěl jít na strojní průmyslovku a následně potom na nějakou vysokou školu. Ale všechno bylo nakonec jinak. No a to je moje další otázka. Co se vlastně tehdy stalo, že jste asi, jak to chápu, studoval možná něco jiného, než jste původně chtěl? Zásah vyšší moci? Zásah vyšší moci, přesně tak. Přišel rok 1960, byl rok 68, vojska Varšavské smlouvy vstoupila do České republiky, no a můj tatínek prostě nesouhlasil s tímto a dokonce bránil, tehdy pracoval v Mezu Vsetín a bránil prostě, protože byl tehdy ve straně, protože všichni, kdo dělali nějakou funkci, já myslím pracovní funkci, tak musel být ve straně, takže a s tím nesouhlasil, dokonce bránil továrnu před vstupem armády ruské, tak prostě samozřejmě to odnesl. Okamžitě ho vyloučili ze strany, no a my jsme to odnesli, já i brácha, tak, že i když jsme měli samé jedničky, zkoušky jsme udělali na střední školu úplně bez problému, tak nás nevzali, vymyslel se samozřejmě nějaký důvod, proč nás nevzali, takže nakonec jsem místo konstruktéra musel jít do učení a šel jsem právě do učení do tehdy Rudého Října v Otrokovicích, to se psal rok 1975. Mm-hmm. Z dnešního pohledu ovšem řemeslo má zlaté dno, jak se říká. Jak to formovalo vás? Bylo to pro vás spíš jako takové dehonestující, že budete dělat, nechci říkat podřadnou práci, ale proti tomu, kde jste měl tu svoji laťku?
Jako tehdy, kdo byl inteligentní, šel většinou na střední školu. Do učení šli, kterým se nechtělo učit, nebo se jim nedařilo. Máte pravdu, že dneska, třeba já to dneska vůbec tak neberu. Dneska naopak mě chybí učební obory, protože vím, že kdo dělá dobře řemeslo, umí si dobře vydělat peníze a není to nic dehonestující nebo méně cenného. Nicméně, tehdy jsem šel do učení, byl jsem příliš mladý, ani jsem si to moc neuvědomoval a jediné, co na to mělo vliv, tím, že jsem se dobře učil vlastně na základní škole, v tom učení jsem se nemusel moc učit, i tak jsem měl samé jedničky. Ale díky sportu, protože hrál jsem hokej za Vsetín a v těch 15 letech jsem přešel do dorostu tady ve Zlíně, tak ten sport mi pomohl se překonat všechny tady ty stresy z nějakého neúspěchu nebo z té vyšší moci, která zasáhla do mého života. Takže jsem dennodenně vlastně byl na tréninku a v podstatě učení šlo samo, dá se říct. Takže nebral jsem to jako, že to je něco méně cenného, protože zase jsem v zásadě ambiciózní člověk, takže jsem se z toho nějak dostal a pak jsem si to nahradil. Mm-hmm. Gumárenství jako takové ve Zlíně, nechci říct, že definitivně skončilo v rámci výuky. Ono se to vždycky tak jako vyloupne v rámci politické nějaké myšlenky, že by se to mělo zpátky zavést a jak je to prospěšné a tak dál. Ale jak to vnímáte dneska vy z toho pohledu, že vy jste to opravdu vystudoval, vyučil jste se, máte v tom tu odbornost a dneska v podstatě mám pocit, že to může dělat kdekdo. No bohužel je to tak, že a to mám potvrzené i za minulých 20-30 let i od vedoucích pracovníků z Barumu, že tím, jak se zrušili učiliště, že chybí tyhle kvalifikovaní lidé, kteří vidí i v té výrobě, i když pracuje manuálně, tak vidí ty souvislosti a návaznosti, které tam jsou. Protože je to nějaký výrobní proces a pokud vás jenom zajímá jeden úzký to, co děláte vy, teď na této pozici a nevíte, co předchází nebo co následuje, tak samozřejmě ten přístup je jiný a může to mít vliv třeba na kvalitu nebo na efektivitu, na produktivitu a tak dále. Takže je to jednoznačně chyba českého školství, že zrušila výuční obory, které byly většinou 3leté, a které vlastně připravovaly mladé lidi pro výrobní procesy, dneska se tomu říká operátor a já nevím jak, takže podle mě to je zásadní chyba a potvrzovali mi to v minulých 30 letech i ti vedoucí, kteří dneska si najmou kohokoliv de facto, zaučí ho na tom stroji, kde se manuálně pracuje a za 14 dní on něco dělá, ale de facto neví, co dělá. Mm-hmm. Takže ta praxe lomeno zkušenost, lomeno odbornost je z vašeho pohledu i v tom gumárenském segmentu prostě velmi důležitá. Určitě. I pro dělníka. Určitě je. Řeknu takový jako úplně banální příklad. Jak když jsem se vyučil, tak jsem si přivydělával na konfekci. Konfekce je část výroby zhruba uprostřed, kdy se jednotlivé polotovary dávají na konfekčním bubnu dohromady a vzniká surová pneumatika. A samozřejmě, že se dřív stálo, dneska se to už nestane asi, že ty gumové směsi k sobě mají lepit ty polotovary. A když nejsou úplně dokonale připravené, tak oni šednou, protože na povrch se dostávají chemikálie, které zabraňují tomu přilepení těch polotovarů. A mě jako normálně vyučenému klukovi, který prostě tam pracoval, tak mě automaticky napadlo, dřív se používal benzín na takzvané oživování té gumárenské surové směsi, který se používal a na té konfekci prostě mi přišly polotovy, které byly šedé. Tak jsem je prostě normálně oživil benzínem a nemělo to tím pádem vůbec žádnou vliv na kvalitu. Pak jsem se dozvěděl, přišli za mnou mistr tehdy a říká, Martine, co jsi dělal, že vlastně ty nemáš žádné zmetky a tady ostatní všichni mají nějaké separace, prostě nedržím to nekvalitně. Já říkám, no nic jsem dělal, normálně jsem to oživil, prostě ty polotovary, aby k sobě lepily a aby drželi u sebe. To je všechno. A vlastně
toto vás napadne jenom, když právě jste vyučený, když víte, proč to je šedé, co pro to máte udělat, ale když to nevíte, tak to prostě neuděláte. A toto je takový primitivní příklad, jak vlastně i ten každý jednotlivý operátor, nebo dřív se říkalo dělník vlastně, proč by měl vědět ty souvislosti a návazně, proč by o tom měl vědět víc, než jenom tu svoji úzkou operaci. Je vidět, že Martin Sedláček je do svého řemesla, skoro si troufám říct poslání, opravdu zapálený a že o tom ví opravdu hodně, ale aby jsme se dostali ještě více do detailu, tak vás nalákáme i na příští díl, kde si ten celý studijní pobyt v Otrokovicích a ve Zlíně rozebereme daleko víc a budeme se ptát i na ty rozdíly tehdy a dnes, protože změnilo se hodně, ale něco zůstává podle mého stále stejné. Děkuju, že jste se dívali, vám, pane Sedláčku, děkuju za příjemný rozhovor a příště opět na viděnou a naslyšenou. Těšilo mě, nashledanou.